Dámy a pánové, Dalibor Janda. Tisíckrát krásnější, než jsou prachy. Tisíce lidí, převážně faninek, zaplnili legendární Lucernu v centru české metropole. Na hudební scéně se Václav Janda, což je jeho rodné jméno, objevil koncem 70. let a jeho popularita velmi rychle stoupala. Pod jménem Dalibor začal vystupovat v roce 1980 a sály sportovních hal, hudebních klubů i velkých kulturních center typu Lucerna plní s přestávkami dodnes. Je to paráda. Já jsem dokonce dneska byl překvapený, že tolik lidí jsem v Lucerně ještě neměl, to bylo fakt nabouchaný. Takže jsem rád, lidi zpívali, je fantastický, že je to v lidech ta muzika, že jsem tu muziku nedělal zbytečně. Skvělý hlas, skvělý charisma. Jeho osobitost, jeho vstřícnost, komunikace s publikem, je to prostě báječný. Se mi hrozně líbí, mám ho moc ráda a teďka v poslední době, posledních 6 let, každý koncert. Prostě Janda je náš. My jedeme turné, vlastně to byl začátek, první koncert byl v Lucerně. My končíme celé turné v Bratislavě 5. prosince na Slovensku, tam vím, že jsou tam Košice, asi 5-6 koncertů bude na Slovensku určitě. Vždycky jsem to dělal pro lidi a vždycky jsem odcházel z koncertu tak, aby ty lidi přišli příště zás. A jak vidím, 35 let to funguje. No. Dalibor Janda vydal ke svým 65. narozeninám nové dvoj-CD. Na desce nazvané Velký flám se objevují hity jako Hurikán, Žít jako kaskadér, Kde jsi, Hráli jsme Kličkovanou nebo Oheň, voda, vítr. Je to srdcovka, taková srdcovka, která, že jsem vybíral písničky podle toho, který jsem uznal, že by tam měly být. Já vždycky říkám, na to skládání, na ty písničky, na to muziku, musíte být samorost určité, musíte mít jako svý vlastní, názor, nemusíte být virtuos, nemusíte být jako nějaký super muzika na tohle, ale musí to přijít z hůry, ta melodie, ten nápad a tak dále. No. Já musím poznamenat, že když jsem dostával Zlatý slavíky, tak mi ze Slovenska chodilo víc hlasů než z Čech, takže jako za to Slováky mám hrozně ráda a vděčím. A mám taky samozřejmě polovinu rodiny na Slovensku, jako bratra od mýho táty a babičku a tak. Je.